Minecraft lidi, já vás zdravím u vyhlášení náboru na server Cibucraft. Ano, tady to bude konečně vyhlášení, takže ty, co vyhráli, tak si dozvíte se, že jste že půjdete na tento server. No, tady mám takhle cedulky, tady 3 cedulky, tady je stavitel, tady je suchař a tady je redstone. No a vy se za chvilku dozvíte, kdo to vyhrál. Já těm 3 následně napíšu a jestli mi nějak asi do 14 dnů neodepíšou, tak napíšu ještě někomu jinému, ty, co byly na 2. a 3. místech. Ale to byste si dozvěděli. No, jsou tu takhle 3. U sochaře tam byli asi jenom 3 zájemci, tak jsem vybral jednoho takového, kterýho znám nejdýl, který mě zatím nesklamal, co se týče Minecraftu a tak. A z Redstoneu byly 2 a ze stavitelů jich bylo asi 10, takže to bylo dost těžký. A ještě tady možná jsem dával fotku na Facebook, tady jsem viděl, nebo ty, co jsme na to koukli, tak tady jsem to měl dost jiný. Jsem to totiž představil takhle, když se vidíte, tak tady mám patra, tady takhle. Všude mám to ze všech stran tady, takže tady to nějak proběhnu, abyste to neviděli. Vždycky jdu dolů. A tady to vždycky mám, vidíte, tady a pokračuje to, no, ještě dost dolů, až semka takhle nakonec. Dolů, takže no a tady jsme už vlastně u bedrocku, takže jsme na 1. Takže tady je fakt bedrock, když se kouknete, tak tady už ne. Yes. Nahoru, super. Tak, no a já vás už nebudu napínat, jen jsem vám to chci ukázat, ještě vám ukážu tady takto nahoře. Čekat, tam jsem přišel, tady odsud jsem přišel. Tak, takhle. No a tady to ještě mám dostavený a tak. No a já vás už nebudu napínat, takže čekaj, já to zkusím takhle po jednom. Takže jako stavitel bude Jakub Šikl, který mi poslal obrázek. Ježiši, tady to je vidět. Který mi poslal obrázek na Facebooku, ten obrázek se mi líbil. Asi nejvíc těch 10 zájemců, takže určitě by měl být stavitel. Dále sochař bude Marven LP. S ním jsem dělal i rozhovor a byl asi z těch 3 stavitelů, který se mi zamlouval nejvíc tady, aby hrál se mnou na serveru. A Redstone jsou Mikey a I'm not sexy, že gratuluju. Tady byly 2, ještě srazím, ale tady u těch mě ten komentář víc zaujmul, takže tak no. Nemusíte zoufat, jestli jste nevyhráli, určitě udělám víc náborů, protože jak vidíte, jsou 3 hodiny a jsem tu sám prostě, takže prostě mě to tu nebaví být sám takhle, takže proto jsem nabral ty 3. No, já jim napíšu, no a na Facebook a na Skype a na YouTube a prostě jim napíšu a jestli neodpovědí, tak vyvolám další. No, takže to bude z tohohle videa asi všechno. Doufám, že nejste moc zklamaný, zase takový dobrý server to není. Ještě musím počkat. Spawn. Tak. No, tak na tomto serveru můžete hrát, takže už se na vás těším, hoši, až se tu spolu zahrajeme. Takže to už bude opravdu konec.
Já se s vámi loučím a čau.